tak ta myšlenka se zrodila v podstatě v hlavě Václava Havla, který mě jednou pozval do restaurace U Pravdu v Žitní ulici, ještě se svojí ženou Olgou Havlovou. A tam mě řekli, že po korespondenci s Janouchem zjistili, že Janouch má v úmyslu sem poslat videokameru. A že bychom mohli zprostředkovat v podstatě lidem z Dizentu, z nějakého širšího okolí, ale i vlastně zahraničním médiím a lidem, kteří žili v zahraničí, vlastně audiovizuální takový jaksi reportážní celky o paralelním a alternativním životě tady v Československu tehdy. A jestli bych si to vzal celý organizačně na starost. A já jsem řekl, že ano, a vlastně stal jsem se tím Čeníkem tehdy. Ten Čeněk byla taková nikým nevyslovená, nicméně fakticky fungující vlastně struktura organizační, která měla za úkol za prvé dát dohromady redakci, za druhé dát dohromady kameramany, za třetí sehnat techniku, na které se budou dát ty pořady stříhat, vyrábět z toho ty mastery, to jsou takové ty základní vlastně kazety, tehdy to byly kazety VHS, a pak je rozmnožovat a rozšiřovat. Tak tato organizační struktura se jmenovala Čeněk a já jsem ji měl nějakým způsobem prostě dát dohromady. No a to jsem tedy udělal, shromáždil jsem vlastně okolo sebe celou řadu velmi zajímavých lidí, kteří někteří už o tom věděli, že něco takového se tady připravuje, a některé se musel oslovovat jaksi zvlášť. A takhle se pomalu začal budovat vlastně ten kolektiv toho později originálního videožurnálu. Já bych to ještě potřeba zasadit do nějakého kontextu. To bylo v podstatě už na konci 80. let, kdy už bylo patrné, že se budou dít nějaké změny. A tehdy začaly vycházet samizdatové Lidové noviny. Začalo hnutí za občanskou svobodu svým manifestem Demokracie pro všechny. Začaly tady fungovat ekologické aktivity, mírové aktivity a tak dále. Ta společnost se pozvolna jaksi dostávala do nějakého samopohybu na protest proti komunistickému režimu a začala také už na konci těch 80. let veřejně demonstrovat na ulicích proti zvůli vlastně toho tehdejšího režimu. A úkolem videožurnálu bylo vlastně zachycovat nejenom tyto události, ale také věci, které se týkaly paralelní kultury, reportáží, rozhovorů a různých jiných věcí. Takže na té první schůzce, kde se nás sešlo možná 15 dohromady, a tam byli lidi, jako byl Andrej Krop, Joska Skalník, Jarmila Bělíková, Olga Havlová a Jirka Kantůrek a celá řada dalších lidí, vlastně jsme se bavili o tom, co vlastně tenhle formát toho video audiovizuálního sdělovacího prostředku může jaksi snést. A první bylo, že jsme si tedy vymysleli ten název, originální videožurnál, a pak jsme se trochu hádali o to, jaký podíl v tom originálním videožurnálu má mít ta část
politicko-reportážní a jaký podíl má, být, má mít ta část jakoby kulturní. A byly tam velké spory o to, že protože tam byli zástupci vlastně těch alternativních kulturních různých akcí a výtvarníci a prostě lidé, kteří chtěli, aby tam bylo co nejvíce jaksi kultury. A pak tam byli takový lidé jako já a Jiří Kantůrek, novináři v podstatě, kteří měli za to, že by měl přinášet ten originální videožurnál vlastně takové zpravodajství o dění v tehdejším Československu. Takže to byl ten první spor, měli jsme název a začali jsme vytvářet ty scénáře těch jednotlivých čísel.